Dobrý večer, čau. Já když jsem byl ještě mladý bezdětný chlapec, tak jsem měl takový předsevzetí, co všechno nebudu dělat, až budu otec. A teď už otec jsem, jo, a chtěl bych vám říct, že většinu těch předsevzetí fakt držím. Jako první je, že jsem si říkal, že nikdy nebudu před dětma ožralej. A držím to tak moc, že já už jsem asi zhruba 6 let neměl jedinou kapku alkoholu. Netleskejte, vole, ne, jsme v Čechách, vole. V klidu, vole, ne, tady se netleská, vole. Kdybych byl v Americe a řekl bych 6 let nepiju, tak si, vole, standing ovation, way to go, buddy, keep strong, vole. Když to řekneš v Čechách, tak první otázka je, proč, vole? Jsi jako myslíš, že jsi lepší než já, vole? Takže nic, v pohodě reakcí jste mi to jenom potvrdili, v klidu, to nebudem vůbec rozmazávat. Jako druhý předsevzetí. Jako druhý předsevzetí jsem měl, že před dětma si nikdy nebudu, i třeba nevědomky, hrabat jako v rozkroku. Víte, jak to některý chlapi dělají, já už jsem o tom mluvil ve starším stand-upu, takže to nebudu rozmazávat. A navíc chci být diskrétní, takže vám neřeknu, který z rodičů si na ty koule hrabal. Budu diskrétní, ne. Já jsem se rozhodl, že to nebudu dělat před dětma, nedělám to, fakt to nedělám, ale dělám to před manželkou. Otázka na dámy. Dělám to před ní, protože mi to přijde sexy, samozřejmě. Proto otázka na dámy. Přijde vám sexy, když si manžel nebo přítel ve vaší přítomnosti jako utívky jen tak jako prohrábne koule? Přijde vám to holky sexy? Hromadné, ne, vole. Mně to přijde sexy, já si to představuju v obráceně. Sedím na gauči, viď, s manželkou, ona si začne drbat pipinu. Co si jí drbeš, vole? Pojď sem, ty vopice, vole. Dobrý, ale vy se na to, dobře, já to tak mám, zkrátka. Jako třetí nejdůležitější předsevzetí jsem měl, že nebudu používat fyzické tresty na svoje děti. A taky to držím. Některý mý vrstevníci to dělají, jako a dokonce některý známí říkají, hele, mě taky mlátili a podívej. Hele, proti chuti žádnej disputát, vole, někomu se to líbí. Já na to nevzpomínám úplně rád. Já jsem vyrůstal v 80. v 90. letech a nás jako děti mohl mlátit každej, vole. Všichni dospětě mohli beztrestně, vole, fláknout. A když jsi to doma řekl, tak si dostal ještě za to, vole. Takže učitelky samozřejmě, ale co učitelky? Školník, vole. Školník, to, že nejseš přezutej, vole. A čapnul mě tady za kůži u ucha, vole. Ne za ucho, protože on už byl zkušený násilník. A věděl, že to ucho se zbarví, jako to moje. To bude jak blinker, takže věděl, že ne. A tahal mě tady za ty pejzy, tady za tu kůži. A potom ještě hodil takový kick, jako abych šel. To byl vlastně jako jeho signature move, vole, jak by řekli mladí. Pěkně za pejzy, vole, a peng, vole. Ono to vypadá celkem nevinně, že jako kopačka do zadku, jenže on se mi jednou trefil jako přímo do prdele tou špičkou. A když říkám přímo, tak myslím aršloch. Jako přímo, jako fakt přímo. A nevím, jestli jste někdy dostali, ale to bolí jako kráva. Já jsem nemohl jako ztratit face, že jo, před dětma, ale před ostatníma, tak jsem dělal jako, že v pohodě. Řval jsem, ty vole, 2 dny ještě. Ředitel mě škrtil, nekecám, vole. Závěský, vole. A měl sílu, vole, tělocvikář. Ředitel, vole. To je taky zajímavý, že vždycky ty tělocvikáři nakonec byli řediteli, tam nějak proprcali nebo co. Doma jsem dostával tak nějak jako běžně, jako každej v té době, vole, nebuď drzej plesk, vole. Nevím ani, abych řekl pravdu, tak si nepamatuju, za co konkrétně jsem jako dostával, jo. Vím, že to byla nějaká blbost, asi zřejmě, co dělají děti, prostě rozlejou pití, hrajou si s jídlem, odmlouvají. Jako zajímavý je, že když jsem dostal tu facku, tak táta řekl, aby si to pamatoval. Vole.
Nefungovalo to, vole. Nepamatuju si to, vole. Nepamatuju si to. Co fungovalo teda, to musím říct, to fungovalo hodně pěkně. Když jsem natahoval bez nějakého zjevného důvodu, tak jsem dostal, abys měl proč, vole. A to musím říct, že fungovalo. Vole. To fungovalo, věděl jsem moc dobře proč. Ne, hele, já jsem dobře vychovaný dítě, to je výsledek. Já jsem fakt byl dobře vychovaný. Víte, jak poznáte dobře vychovaný dítě? Chodí včas, pozdraví hezky každýho. A když takhle natáhneš ruku, tak se pochčije, vole. Já se ale nepochčiju, protože jsem dělal judo. Já jsem dělal judo, takže já spacifikuju jakýhokoliv protivníka, vůbec s tím mám problém, je jedno, jak je velký. Jenom je dobrý, když ten útočník při tom útoku má na sobě nějakou koženou bundu, jako s velkým límcem. Jo? Jako ideálně kimono. Když má ten útočník kimono, jako úplně v prdeli jsem, když na mě nastoupí nahej útočník. Já jako judista ho nemám za co chytit. Bo jako mám, ale nechci. Ne, hele, já miluju bojový umění a teď vím, že mluvím o tom, že násilí je špatně, ale co se mi líbí na bojových sportech, bojových uměních MMA, že je to fair, je to vyrovnaný. Je to vyrovnaný souboj. Prostě jsou ve stejné váhové kategorii, mají za to zaplacíno, jsou to profesionálové. Jo, a já dneska slyším spoustu názorů, že to je jak gladiátoři a že to je hrozný násilí a fuj. Já jsem přesvědčený, že to jsou ty samý lidi, co mlátí ty svý děti. Bo. Takže tam někdo, ten teenager, kouká na ty UFCčka, ten MMA, tyhle kouká, viď, a přijde, na co to koukáš, vždyť to je násilí, plesk. Je to vyrovnaný, prostě ten rodič je velký, to dítě je malý a nepřijde mi to vyrovnaný. A mnohem líp by mi to přišlo vyrovnaný, kdyby ty děti to potom mohly v nějaký fázi vracet těm rodičům. Až vyrostou, víš, toho důchodce trošku proplesknout. Protože ono se to v určitém momentu otočí. Najednou dědek si hraje s jídlem, vole. Rozleje pití, vole. Odmlouvá plesk, vole, aby si to pamatoval. Co? Plesk, abys věděl proč. Co proč? No je to debilní, ne? Je to debilní. Ne, já jsem za to, aby jsme násilí nepoužívali v běžném životě. Aby jsme ho nepoužívali v běžném životě a nechali ho jenom profesionálním zápasníkům, kteří jsou na to trénovaní, mají za to peníze, vědí, co dělají, souhlasej s tím. Profesionální fightři, jako například Jaromír Soukup, nebo třeba kluk s kamením, vole. Děkuju pěkně.